tom, abychom zahájili první kolo. Já bych vám chtěl popřát, abyste měli co nejlepší výsledky, aby nenastalo žádné zranění. Míč máme, házená, připravit házenou, míč do ruky. Míček máme, fotbalový míč máme, talíř taky, pravidla byly vysvětlena. Teď věřím, že můžeme zahájit. Takže jdem to společně odpočítat. První kolo začíná za 5, 4, 3, 2, 1, akce! Je to zábavný pro všechny. A druhá strana. A už jsme v poslední minutě. Tak jedeme. Dobrý skóre na začátek. Víte, jak jsem vám to říkal? Že za minutu budou vaši kámoši z týmu. A jdeme na top 3 týmy a začneme od těch třetích. A jdou pro bronz hráči z týmu ZŠ Smiřice. Velký potlesk. ZŠ Smiřice, diplom. Třetí místo z 8 balíček a můžeš zaujmout pozici na stage WCP. Vy jste úžasný. Zlato. Smiřické zlato. Tudíž velký potlesk pro tým s názvem Večerka. A jdou si pro zlaté medaile doma ve Smiřicích. Dnešní vítězný Večerka tým. Nezapomeňte si vzít balíček. A jdeme 3, 2, 1, sír! Natáhni kladno, ať tam nejsou varhany. Tak přátelé, já vám gratuluji k prvnímu místu a já tady postupně začnu ptát na dnešní vaše výkony a oblíbené sportovní aktivity. Máte za sebou 3 aktivity, která z vás podle vás byla samozřejmě ta nejlepší. No tak moje nejlepší aktivita asi byla frisbee. Moje fotbal. Podle mě frisbee. Chtěli byste, nebo bylo by vaším přáním získat titul národního šampiona a přivízt tu trofej sem do Smiřic? Ano. Rozhodně ano. Určitě. Kdyby to nechtělo, ano. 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 Asi. Jo. To je jasný, že ano. A teď se zeptám ještě na jednu otázku a chci to jednohlasně. Mám přijet i příští rok a uspořádat tento turnaj pro vás? Ano! Super, díky moc. Vám ostatním sportákům samozřejmě děkuji za vaši účast, děkuji škole, panu řediteli
Měli jsme tady i pana starostu, i pana náměstka, hodnotili to velice kladně. My jsme se tady sešli v tak hojném počtu, děkujeme Janě, školní družině, že můžeme pořádat pro vás a když to víte, tak se na vás budu těšit příští rok a na ty nejlepší se těším v Kladně. Tak čau!